Věřme, že teď se to povede a že ta hodnota půjde pod 18 vteřin. Chodíkov na startovní čáře. Chodíkov se připravuje, držme mu jen palce a věřme, že dobře dokonají tento útok. A máme odstartováno, Chotíkov je na dráze, útočí Chotíkov v kategorii muži. Martina Košej, Martin tlačí vody odsedu. Václav na bečkách, Sipol, Sichruje, rozdělováč, měří na své místě Matěj a Fita budou rozhodovat tento rozběh. A je tady čas 18.77 a 20.17.